Rychle všichni do patra, rychle do patra. Řítí se sem ondatra, strašná ondatra. Řítí se sem z finské sauny, představitel svinské fauny. Kdo zůstane v přízemí, skončí strašně zřízený. A kdo zůstane v přízemí, skončí strašně zřízený. Ondatra je suverén, je to suverén. Už proběhla suterén, celý suterén. Ožehla si tváře v páře a teď zuří rve a páře. Bůh ví, v kterém podlaží na nás tesák obnaží. A Bůh ví, v kterém podlaží na nás tesák obnaží. Rychle všichni do patra, rychle do patra. Řítí se sem ondatra, strašná ondatra. Každý ať je opatrný na ten rypák ondatrný. Bejte dravce a sice ondatry a lasice. A bejte dravce a sice ondatry a lasice. Přátelé, to, co právě teď posloucháte, to je takzvaná mezihra, neboli někdy se také cizím slovem říká intermezzo. To protože se to vždycky klade inter mezi něco. Toto intermezzo jsem si já celé zkomponoval sám, až na takovou kratičkou pasáž, se kterou mi pomáhali moji hudebně vzdělanější kamarádi v Praze. Nadřeli mě to a stala se z toho vlastně taková lahůdka pro ucho posluchače vážné hudby. Paganini by se za ní nemuselo stydět, kdyby teda hrálo víc na kytaru. Už jsme se přiblížili, já vás upozorním odpočítáním, je to kratičký, ale krásný kousek, abyste to neprošvihli. 3, 4. 3, 4. No a odsud už je to zase celé moje. Rychle všichni do patra, rychle do patra. Řítí se sem ondatra, strašná ondatra. Řítí se sem z finské sauny, představitel svinské fauny. Kdo zůstane v přízemí, skončí strašně zřízený. A kdo zůstane v přízemí, skončí strašně zřízený. Vidíte, a jsme tam zas. Ondatra činutrie, tráčinutrie. Kam se člověk ukryje, kam se ukryje. Hryzne-li mne též hryznu, vy pak za nás držte tryznu. Zpívejte nám requiem, až se zabijem. A zpívejte nám requiem, až se zabijem.